Otázky typu, jak vznikl život, nebo může existovat život i na jiných planetách, si již asi položila většina z nás. Budeme však někdy na tyto otázky znát jednoznačné odpovědi? My v našich experimentech zkoumáme, zda prostě z jednoduchých anorganických sloučenin mohou vznikat základní stavební kameny života, jako jsou například cukry, aminokyseliny či nukleové báze. Jinými slovy, se snažíme přijít na to, jak a jakými procesy je možné iniciovat vznik těchto základních stavebních kamenů života, jako jsou například aminokyseliny, báze nukleových kyselin nebo cukry z jednoduchých anorganických sloučenin, jako může být metán, amoniak či nejjednodušší molekula, jež obsahuje prvky esenciální pro život, což je například formant. Lukáš dal dohromady celou řadu vzájemně na první pohled nesouvisejících problematik a vytvořil komplexní obraz toho, jak spolu můžou souviset laserové experimenty, průzkum exoplanet, průzkum Marsu, vznik života na Zemi, ale i na jiných tělesech sluneční soustavy nebo ve vesmíru. Tím, že budeme pozorovat vlastně terestrické exoplanety v různých časových úsecích, tak otevřeme vlastně okno do minulosti naší Země. Jo? Můžeme si dívat na planetu, která není stará 4,5 miliardy let jako naše Země, ale je stará třeba tomu 100 milionů let. A to nám přináší ohromnou výhodu, protože toto v naší sluneční soustavě pozorovat nemůžeme. Lukáš Petera během svého výzkumu provedl řadu unikátních simulací impaktů asteroidů pomocí vysoce výkonného laseru. Výsledky experimentů naznačují, že případné budoucí detekce sirouhlíku a sulfidu karbonilu v atmosférách raných vulkanických exoplanet by mohly být klíčovou stopou přelomových událostí v jejich vývoji. Téma diplomové práce rozvíjím vlastně už teď v rámci svého disertačního projektu. Já si na Lukášovi nejvíce cením to, že je dříč a že má vědu v srdci. Největší takovou satisfakcí, kterou mi to přineslo, tak je vědomí, že se tato práce vlastně líbila. Docenění těch prvotních výsledků, kterých Lukáš dosáhl, možná přijde až v horizontu třeba 10 let, až poletí teleskop Ariel a skutečně prozkoumá těch na skoro 1000 exoplanet. Možná v budoucnu pak při průzkumu Marsu se skutečně ukáže, že ty chemické látky, které Lukáš našel a viděl ve svých experimentech, jako projevy třeba prebiotické syntézy, se na Marsu potom skutečně najdou a že skutečně hrály roli v chemii raného Marsu a možná, když ne vzniku života na Marsu, tak aspoň vzniku nějakých takzvaně prebiotických molekul na rudé planetě.